Občas není na škodu zopakovat si pravidla silničního provozu. Píše se v nich, že přechodné vodorovné dopravní značky jsou nadřazeny těm stálým vodorovným dopravním značkám. Typickým příkladem je dočasný zákaz zastavení například při čištění ulic nebo při silničních stavbách. Rozmisťování tohoto mobilního dopravního značení také patří k povinnostem pracovníků služeb města Pardubic. Za jakých podmínek tyto přenosné dopravní značky mohou rozmisťovat? Nemůžeme si dát jakou značku, kam chceme, jak chceme. Vždycky je na to přesně stanovení, které určí, jaké značky tam budou, kde budou rozmístěny. A musí to být povolený městským obvodem příslušným a policií České republiky. Zajímalo nás také, jak se k přenosným dopravním značkám chovají obyvatelé Pardubic. Je poškozeno, mizí v Labi, v Chrudimce, anebo si ho odnášejí studenti na kole jako výzdobu. Tak až budete mít červeno-bílé značky na přenosných stojanech, vzpomeňte si na tato slova. Chtěl bych apelovat na všechny občany Pardubic, anebo i hosty, aby přenosné dopravní značení dodržovali, neboť potom narušují další plánované práce a jsou to komplikace a můžou dostat taky i pokutu.